Je čtvrtek 5. února 6 hodin a právě začal finálový den druhého pokračování České pokrové tour. Znovu se nacházíme před Kart Casinem, kam se vrátil 18 hráčů, kteří přežili včerejší souboje. S organizačními detaily dnešního turnaje nás seznámí manažer Kart Casina Václav Riktařík. Jaký je formát dnešního turnaje? Do dnešního dne, tedy do druhé dne České pokrové tour, postoupilo posledních 18 hráčů ze včerejších 139 hráčů. Kvůli televiznímu přenosu se snížily blindy, aby hra byla zajímavější pro televizní diváky, řekněme. A těchto 18 hráčů již je v penězích, všichni jsou na placených pozicích. A finálový stůl se bude konat v 9 lidech a první místo v dnešním turnaji je 255 000 korun. 9 hráčů. Na turnaji nemohla chybět česká pokrová špička v čele s Lukášem Dytkem, Martinem Hrubým nebo Jiřím Kulhánkem. 121 hráčů se z turnaje muselo rozloučit a jako chip leader vstoupil do druhého dne Oldřich Hanton, následován Josefem Šamánkem a Janem Škampou. Byli to právě tito 3 hráči, kteří se spolu během druhého dne přetahovali o pozici chip leadera. Jako čtvrtý skončil Ota Votoček, který se 7-6 stál all in proti Škampovi opět s desítkami. Board už nic nezměnil a Votoček se musel s turnajem rozloučit. Jako třetí skončil Oldřich Hanton s 8-7, který nestačil na kupce se 4Q poté, co kupec dostal na bordu full house. Do heads-upu nastoupili Daniel Kupec a Jan Škampa. Rozhodující hrou jejich souboje byl střet, kdy kupec držel 8 proti Škampovým desítkám. Board přinesl 8, zatímco Škampovi zůstal už jen velmi malý stek. Ve své poslední hře dal Škampa all in s K8 a kupec dorovnal s A9. Na bordu přišla hned 2 esa a o vítězi tohoto turnaje bylo rozhodnuto. Hrál se mi výborně dneska až na ten finish. Ve 3 lidech jsem držel asi, já nevím, přes 3/4 čipu a pak se to pokazilo trochu smolně v té předposlední víceméně rozhodující ruce na desítky do 8. Máš pocit, že jsi udělal nějakou chybu? Možná jednu drobnou, nebo možná víc drobných, ale o čem jsem teď přemýšlel, jestli jsem měl jít all in s tím SM5 když se potom ukázalo, že soupeř měl queeny v těch 3 lidech. Gratulujeme vítězi České pokrové tour Danieli Kupcovi. A jak se vám hrálo? Hrálo se mi celý 2 dny dobře, protože jsem měl podporu z domova, která mi hrozně pomáhala a kdybych ji neměl, tak prostě vím, že bych se takhle daleko nikdy nedostal, kdybych neměl dobrý zprávy ode mě a jsem za ně rád, takže se mi hrálo v celku dobře.